Zdravím lidičky, já jsem Vance, vítejte u mýho prvního videa a nejsem tu dneska sám. Čus. Je to se mnou FIFA LP. FIFA. No, tady se jmenuje jenom FIFA. A co budeme teda dneska hrát? No, to jsou naše první videa, nahráváme oba. Jsou naše první videa. Budeme hrát Survival Games, Hide and Seek. Jo, a jakou teda dáme? Škoda, že není jednička. Tak dáme, pojď tady trojku třeba. Tak dáme trojku. Co to je? Už jsem hrál jenom jednou teda jako. A moc si nepamatuju. Tady se to bude schovávat špatně. No nic. Snad se to vydaří. A snad už to rychle začne. No. Mohlo by to rychleji začít. A když budou nějaký problémy s se zvukama nebo s lagama, Ano, tak to nějak. to do příštího dílu spravíme. No. Budeme jako budeme natáčet jenom spolu, jako máme každý jiný kanál, ale budeme natáčet Jo, spolu. Já jsem Redstone, ale jdu úplně nahoru. Tady seš, běžíš před knihovnou, že jo? Ano. Teda za knihovnou. Koukej. Tady, vidíš mě? Ty jsem šel do baráku. No, Jsi ty? A já jdu sem. já jsem. Ty seš? Tady na craftingu. Jo, tak tam běž. A teda Hide and Seek, kdo by to ještě neviděl, o co jde. To snad není možný, že to máme nejde. Je to o tom, že... Nechceš to říct? Ne. Dobře, tak ještě jsou tam, se napijou hráči, jeden je hledač, který hledá bloky a ty ostatní jsou prostě bloky a schovávají se tady, takhle jako my. No a potom se to prostě rozšíří, potom jeden, co zabije další blok, tak pořád zabíjí a potom už třeba zůstanete takhle sám v tomhle rohu a jste kde? Prdeli. No, když vyhrajete, tak dostanete 90 coinů. 50? Zničený meč. 50, ne? Já jsem blb. Jsi kretén. Já jsem nehrávej. Na můj černo ne. Čuráku skoro ne. Ne, nehrávej. Tak. Hele, tak já to jdu teda nějak rašnout. Poblíž nikoho nevidím. Já se jdu kouknout, já jdu nahoru. Na střechu. Do bazénu. Já jsem se vždycky schával tady. Pojď sem do bazénu. Počkej. Do bazénu ne. To bychom se utopili. Jo no, to jsme se vlastně utopili, no. To je škoda. Já jdu dolů. Já jdu tam zpátky dolů. Koukej, pojď sem za mnou. Tady, pojď za mnou. Já jdu na záchod, koukej. Au. On tě zabil, ne? Ne? Ne, jo. Ne. Tady ne. Jo, hele, ty jsi mrtvej. No, tak jako ty mě nenajdeš. Tady nevím, kam se můžu to schovat. Tyhle neznám. Já jsem dobře schovaný, jako, tak FIFA mě nenajde. Ne. Aha. Nenajdu. Ty šulíne, on mi zavřel dveře. Kde jsi? Já jsem mrtvej. Já jsem tě trefil. Ani úplně jeden. Jo, trefil mě. Jo, našel jsem ho. Super. Tak teď vlastně, teď mě zabili a teď hledám já ty bloky. Jo. Já jdu ven. Já jsem tady, když jsem to... Já jsem tě našel podle toho, že jsi říkal, že jdeš na záchod. Jo. A tam jsem hledal místnost s hajzlíkem. Co jsem slyšel, tak se tady dá prý nějak jako necheatnout, ale nějak skočit, že můžeš vyskočit na strom. Já jsem to teda v životě nikdy neskočil. Ale... Bych to zkusil. Třeba to skočím. Poznáš štěstí tvým parkour skillem. Koukej, tady odtud. Potkáť. Tady odtud musíš skočit sem. Za ten redstone. Ale ono to prejde. Na redstone?
Ne, za ten. Redstone, ono to přijde. Tě tady od to nepůjde trošku. Tak proč to neuděláš tady? Tady, koukej. No a kam tady to chceš čít? Aha, tak ono, ale tak oni, tady byl ještě, on ten strom byl níž tady jako. No. Tady někdo je, že střílí buzerant. Baba, musíme někoho najít. Hej, teď mi to trošku vrátilo. Jo, mě taky. Tohle bude kratší díl, protože je to ten první. Jo no, jako, jestli fakt budou nějaký problémy se zvukem, nebo prostě něco takového, tak se na nás prosím vás nezlobte. Jo, hlavně třeba ty zvuky v pozadí. To si nevšímejte, to ignorujte, to už příště nebude. Tyjo, zase mi to vrátilo. Mě taky. To mám ale dobrý ještě. Ještě sdělím, že tady FIFA kanál, Facebook, všechno dám do popisku videa. Bude rád za to, když mu dáte like na video, odběr. A to je asi všechno. No a já samozřejmě udělám to samý. Když mu dáte Taky budu rád za odběr a za lajky. Ano. To každý jako já. A budu úplně nejšťastnější. Ježiš, teď strašně mi dropuje FPS. Já taky budu občas vrátím. Jo, tady běhám, nehledám vůbec. Už máme možná stejně projít. Jo, tady jsem se jednou tak jako bugnul. Jestli. No, Jo, a teď nevylezu. jo, to nevyleze, žuchu, to nejde. No. Ježiš, já jsem takový kreten. To nejde, víš to. Tak já vám udělám malej střih, až budeme na další mapě, jelikož jsem debil a vlesl jsem, tak zatím čus. Tak, jsem tu, tak jsme prohráli a Vance je zpět. Má teda tady ten můj úč, já jsem tě vypnul. No. Jdem na jedničku. a já teda, Na jedničku, ne. No tohle je první díl, bude kratší, no, tak tady to zapíšeme. jo no, a já teda, když budete chtít další videjko, tak dejte 10 lajků a napište, co máme hrát, jestli máme hrát. Ani Survival Games, nebo Bed Wars, nebo prostě jestli si máme, ještě máme jednu nabídku, prostě Skyblock, že si stáhneme a můžeme ho hrát v multiplayeru Skyblock. Jo, anebo nám ještě nějaký servery do komentářů. Servery nějaký do komentářů a my bychom tam šli, prostě natočili bychom tam třeba něco a takovýhle ty. 1, 2 let's play. Tak, teda no. No, tak já si tady ještě skočím pár. Tak teda, my to tady já to tady ukončím teda. Jo, no, A tak já to končím, tak čau. čau.